Ano, takže já vás vítám u dalšího videa, já jsem Hans a dneska si pojďme 12 faktů o sexu, který vás zaručeně dostanou. Jedno z 10 evropských dětí je počato v posteli z nákupního střediska IKEA. Alfred Kinsey, autor knih se sexuální tématikou, si dokáže do penisu nacpat celý kartáček. A pozor, štětina má napřed. Kurva, to musí bolet. Britští špioni přestali používat sperma jako neviditelný ingoust, protože po chvíli bylo cítit. Jedna spermie obsahuje 37,5 MB DNA. Takže jedna ejakulace představuje přenos 15 875 GB. Samička Fredky, když nemá rok sex, tak zemře. Každou sekundu se na světě prodá 7 tabletek Viagry. Německý výraz pro antikoncepci vidíte tady. To než ty Němci vyslovějí, tak prostě už je pozdě, ne? Americká psychiatrická asociace uvádí homosexualitu jako duševní poruchu od roku 1973. Každý muž za 2 týdny vyprodukuje tolik spermatu, že by s ním mohl oplodnit každou plodnou ženu na planetě. V roce 2008 našli kyperští archeologové s kamennou desku s nápisem Nechť tvůj penis při milování bolí. Kdo to psal a proč, se nikdo nedověděl. Samička šimpanze, pokud ji pořádně rozškálíte, tak má sílu 6 chlapů, takže bachraň. Při olympijských hrách v roce 2012 v Londýně dali všem sportovcům zdarma celkem 150 000 kondomů. Přece jenom je to taky sport. Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte, pokud ano, tak dejte palce nahoru nebo like, dejte krásný komentář pod tímto videem a klikněte na to červený tlačítko s nápisem odběr a tím podpoříte moji tvorbu, moji chudé natáčení. Takže u dalšího videa, na viděnou. Tady to byl speciální díl, byl v 50 FPS, pokud jste si to nevšimli, tak máte smůlu. Takže jo.